Dobrý den, přátelé, z Království papoušků vás zdraví Pavel Klika a Oskar Arahiacintový. No a samozřejmě i všichni naši ostatní papoušci, Arne s Erikem, jako vždy se opečovávají. Rio, Eliška, Robin, Lady, tady je Angelo, kakadu žlutou čičilatu, tady je Charlie. To jsou křídla. Hele, svítí nám trochu sluníčko venku ještě. Křídla, krásný, Eriku. Přátelé, mnozí z vás se nás ptali, i třeba při zážitcích, jak jsme na to přišli, že jsme začali dělat zážitky z papoušky. My, když jsme si poprvé chtěli pořídit Ary, tak jsme zjistili, že nikde není možnost se na ně přijít podívat a vzít si je třeba na ruku, poznat je zblízka. Jediné, co bylo možné, třeba zajít do zoo nebo případně někam chovateli a vidět papoušky ve voliéře. To ale člověk nepozná, jak se bude provat papoušek, když ho bude mít doma, v bytě nebo v domě, protože to je samozřejmě něco úplně jiného. Tak přátelé, právě mi zazvonil telefon a PPLka přijela pro další zásilku magnetek a hrníčků. A venku začalo akorát strašně pršet. Teďka jsem odnes všechny ostatní papoušky, aby jsme měli trošku klidu. Zůstala tady Eliška, která mi masíruje ucho. A zůstal tady Žako Charlie, protože žakoušci jsou často málo v záběru, na rozdíl od Arů, obzvlášť Ara hyacintový Oskar, ten se do záběru narve skoro vždycky. Současná doba je kvůli koronaviru velmi náročná pro všechny z nás. A samozřejmě i my s papouškama v podstatě bojujeme o přežití, protože máme vysoké splátky, půjček, hypotéku, musíme papoušky živit, máme stejné náklady jako v době, kdy zážitky jsou. Mám v podstatě v tuto chvíli dvě možnosti. Buď můžu machrovat, natáčet videa lidem pro radost, hrát si na to, že všechno zvládneme sami, a pak riskovat, že nenakrmím papoušky, že přijdeme o střechu nad hlavou, že nebude mít kde bydlet. A nebo můžu v každém videu požádat lidi, kterým se video líbí, zda by přispěli nějakou částkou na potřeby papoušků na konto, které papoušci mají u ČSOB. Já volím tu druhou možnost, protože nechci ohrozit naše papoušky, nechci ohrozit naše živobytí. Moc děkuji všem, kteří posílají papouškům příspěvky na konto a kteří nás podporují a drží nás tak i psychicky, protože samozřejmě pro papoušky je psychika velmi důležitá. A pokud my jsme ve stresu z toho, jak všechno poplatíme a jestli vůbec tuhletu dobu přežijeme, tak papoušci to všechno vnímají a je to pro ně stres. A proto se musíme papouškům zvýšeně věnovat a zabavovat je, protože ve chvíli, kdy papoušek se nudí nebo je ve stresu, tak je schopný se komplet oškubat. A to bychom velmi neradi. Ahoj, Eriku. Samozřejmě, pokud se vám bude líbit tohleto video, budu rád, když nám pošlete nějakou částku na konto papoušků a podpoříte nás v téhleté náročné době koronaviru. Videa točím v podstatě teďko místo zážitku a snažím se tím vydělat nějaké peníze papouškům na jídlo a na potřeby. Pro celkový vývoj papouška je určitě lepší, když se chová v hejnu a ne samostatně jeden papoušek v domácnosti, ale samozřejmě to obnáší i nějaká úskalí. A to například, že časově vás vytížejí mnohem více než jeden. Papoušek je velmi společenský tvor. A to je i důvod, proč papoušci mají velmi rádi kontakt s lidma a vlastně si to užívají tady při zážitcích. To, že jsme předtím, než jsme si pořídili Ary, zjistili, že v podstatě v republice není možnost je poznat zblízka a z knížek opravdu všechno nevyčtete. Když je vidíte z dálky někde v zoo, tak
Vidíte papouška, ale nepředstavíte si, jaký by to bylo, když ho budete mít doma, v domácnosti, jak se bude chovat k vám, jak se bude chovat k členům rodiny, jak ho budete zvládat, jestli není tak hlučný, že byste ho doma mít nemohli. To všechno byly otázky, které samozřejmě člověk měl předtím, než si Aru pořídil nebo než si pořídil jakéhokoliv jiného papouška. Velmi oblíbený domácí mazlíček je Žako. A to právě proto, že Žako umí ze všech papoušků nejlíp mluvit, umí taky výborně pusinkovat, to bezesporu, věděli. Ale je to teda nejvíc mluvící papoušek vůbec. Tohle je roční mládě, takže umí tak 10-15 slov. Teprve se rozjíždí v mluvení, pusinkování mu jde výborně. Ale samozřejmě i Žako má své potřeby, své požadavky na péči, má nějaký svoje nešvary, který by člověk měl taky znát předtím, než si papouška pořídí. No a to všechno nás inspirovalo k tomu, že umožňujeme lidem kontakt s těma papouškama, říkáme jim tady nějaké svoje zkušenosti s papouškama a oni mají možnost je vzít na ruku, pohladit si je, poznat, jak se projevou, jak my se k ním chováme, jakým způsobem s nima pracujeme, jak je vychováváme. Takže zážitky, kromě toho, že si lidé s papouškama užijou a nějakým způsobem se odreagují, pobavějí, tak zároveň slouží i k tomu, že se leccos o papouškovi dozvědí. A mnozí lidé, kteří přijedou na zážitek a uvažují o koupě papouška, tak když zjistí, co všechno to obnáší, tak si řeknou, no, radši do toho nepůjdu, a nebo si řeknou, ale i přesto do toho chci jít a už si nějakým způsobem připraví na to, že papoušek vyžaduje hodně pozornosti, že může být hlučnej, že Žako se může naučit spoustu různých slov, takže si budou muset velmi dávat pozor, co říkají před Žakem, protože potom může cokoliv zopakovat. Je to opravdu docela riziko mít doma Žaka, protože je jak magič a vy něco řeknete, něco vám prostě ulítne a zrovna si to zapamatuje. Ani nechci mluvit o tom, když ho přímo učíte sprostý slova. Samozřejmě sprostá slova jsou velmi oblíbený slovník Žaků, a to zejména z důvodu, že papoušci jsou vnímaví na emoce a ty sprostý slova jsou pronášeny velmi emotivně, většinou s takovým docela důrazem. No a tím papoušek si to spíš zapamatuje a hlavně, když papoušek řekne něco sprostýho, tak lidi na to reagují, začnou říkat, já on řekl tohleto, smějou se tomu. Takže to je důvod, proč ten Žako to pak opakuje, protože chce být středem pozornosti. Samozřejmě není úplně rozumný mít Žaka třeba v ložnici, nebo mít ho teda jak v který, někde je to v pohodě, ale některých je to docela riziko a blízkosti záchodu, tam je to samozřejmě taky riziko. Když máte doma miminko, tak někteří z vás, kteří to zažili, můžou popsat, že Žako se naučí přesně napodobovat i brečení miminka. No a pak slyšíte brečet miminko ještě třeba 2-3 roky, než to Žakouška pak omrzí. Jak vidíte, že Žakouši si vyžadují pozornost, stejně tak Arové, stejně tak Kakadu. Kakadu, ty jsou na tu pozornost ještě náročnější. Přátelé, taky vám chybí kadeřníci a kadeřnice. Jak vidíte, mít doma papouška obnáší i to, že můžete mít úžasný masáže uší. Umí taky stříhat, což stříhat vlasy potřebuju. Občas tady kadeřník Ara Kaninda Rio, tak mi stříhá vlasy, protože už má pocit, že to mám fakt dlouhý. Proto já to mám takhle trošku ulízaný, protože mě když to spadne, tak už pak jsem trošku takový jak hastroš a kadeřnictví jsou zavřený. My ani nikam nechodíme, nevycházíme, protože nechceme ohrozit nás ani papoušky, takže se snažíme nebýt v kontaktu s nikým. Když nám přijede tady nějaký rohlík.cz nebo nějaký přepravní služby, tak jim otevřeme na dálku a vyzvedneme si to, až když odjedou. Víte, těliško? Pokud někdo z vás uvažuje o tom mít doma Aru, tak je určitě dobré nejenom si načíst nějaké knížky, ale především si zjistit, co to obnáší mít takovýho Aru doma, protože blízký kontakt s Arou nikdy nenahradí čtení knížek. Spousta lidí si tak pořídí papouška, aniž by o tom příliš věděli, a pak zjišťují, co to všechno obnáší. Zjišťují, že papoušek může být hlučnej, že papoušek může klobat, protože nevědí, jak ho vychovat. Zjistějí, že po papouškovi se musí uklízet, že nemůžou jen tak odjet na dovolenou, že najednou to nějakým způsobem ovlivnilo celý jejich život. A někteří lidé to pak nezvládnou a papouška prodají, nebo se jim voškube a skončí v nějakém útulku. Mnohem lepší je nejprve si zjistit veškeré informace a teprve potom se rozhodnout, jestli opravdu toho papouška chci a jakého, protože každý papoušek je trošku jiný. Ara je jiná než třeba Žako anebo Kakadu. Arové jsou úžasní, jsou to úžasní společníci, jsou féroví, je tam taková hrdost a krása.
Žakové jsou úžasně chytří a umí výborně mluvit, ale musíte zvládnout jejich výchovu. Venku už nám přestalo pršet a svítí sluníčko a tady máme kakadua. Kakadu bílý robin, je to roční mládě. Kakadu jsou úžasný na drbání, ale jsou hodně nároční na pozornost. A jsou strašně žádný. Jinak jsem rád, že v současné době se už i někteří jiní inspirovali našima zážitkama z papoušky a snaží se vlastně dělat něco podobného, což je velmi přínosné, protože člověk by určitě měl mít možnost předtím, než si pořídí papouška, tak si ho vzít na ruku, mít s ním nějaký kontakt, něco se o něm dozvědět. Eriško, co tam děláš? Kluci, Eriku, ano. Eriku, pojď! Oskar, ty komediante. Opatrně. Čau, jak se máš? Erik má ruky, je. Robin! Yeah.
Čau. Tak přátelé, pokud se vám video líbilo, budeme moc rádi, když přispějete papoušku na konto jakoukoliv částkou. Konto je uvedené dole pod videem. Nezapomeňte odebírat naše videa.